To už se točí. Ty už se točí. Tak, naši hrdinové uviděli medvěda! Rozhodli se za ním! Další kožich je na čase. Ještě oblečení oblečení. Naši hrdinové uviděli velkého medvěda! Hrdina! Vy jste ušíp! Oštěpi ho! Pěkně! Ničím! Jejich šípy jsou z hrotů z kamene. Probodlí medvěda a on umřel do věsních časů. Jdem dál. Naši hrdinové museli medvěda, končinu a další suroviny. Hej, mohla by tam být možná dřevo v lese. Jdeme tam. A uděláme si potom... To je nápad. Naši hrdinové říkají další nápad. Jdeme. Hej, to máš asi teď. Jdeme do lesa. A tam si děláme spacáky. Jdeme dál, kurva. Naši hrdinové běží! Blíží se k lesíku. Nechcou vytěžit strom, se kterým postaví dům! Náš hrdina dělá spacáky. Dva hrdinové složili své zbraně a hledali dřevo. Jdu se spacákama. Mám dřevo. Já teda vyzkrátkím baráčky. Je spacáky. Jde spacáka. Jo, spacáka. Spacáky. Díky. Jdeme spát. A tímto končí dnešní díl. Děkujeme za slednutí. S Bohem!